Ahoj, v dnešním videu se podíváme na bundu Wolfhound od firmy Helicontex. Možná si vzpomenete, že na bundu Wolfhound už jsme video točili, ovšem nyní tu máme verzi jednak v potisku Tiger Stripe a jednak s kapucou. Svršek bundy Wolfhound je vyroben z lehkého nylonu Windpak. Jedná se o velmi slabý materiál, který je však dostatečně hustě tkaný na to, aby vás ochránil před profouknutím. Samozřejmě každý materiál má své výhody a nevýhody. Výhody těchto slabých syntetických materiálů jsou následující. Nízká hmotnost a velmi dobrá zbalitelnost. Oproti bavlněnému nebo směsovému plátnu však tento materiál má poměrně nízkou odolnost proti protržení, čili nedoporučoval bych vám tuto bundu pro nějaké prodírání se lesním podrostem. Pakliže se budete držet pouze na nějakých cestičkách nebo budete bundu používat ve městě, jste úplně v pohodě. A asi ideální použití této bundy je náhrada za svetr nebo mikinu, čili použití jakožto izolační vrstva, kdy bundu překryjete ještě vnější vrstvou. Na zateplení bundy byl použit materiál ClimaShield Apex v gramáži 67 gramů na metr čtvereční. Jedná se o polyesterové duté vlákno. Čili velmi lehké, velmi hřejivé, rychle schne a udržuje si dobré izolační vlastnosti i při namočení. Tolik něco na úvod, ještě zmíním teda velikost. Já mám tady na sobě velikost L, která je pro mě asi ideální, pakliže bych chtěl bundu nosit jako svrchní vrstvu. Mám zde ještě nějakou rezervu na délku rukávů, pakliže bych se chtěl nějak víc pohybovat a máchat rukama. Zároveň vzadu mi bunda dosahuje až pod zadek. A na šířku je také v pohodě. Pakliže bych však bundu chtěl primárně nosit jako izolační vrstvu, zvolil bych asi o číslo menší, tak abych nemusel řešit přebytek materiálu v rukávech. Tak, teď už se podíváme, co na bundě nalezneme. Jednak zde jsou dvě kapsy na ruce, uzavírané zipy a překryté légami. Dostatečně prostorné, abyste se dovnitř vešli i v rukavicích. Vnější strana kapes je navíc pošitá jemným flaušem, takže pocitově teplejší. Dále vlevo na hrudi máme další kapsu uzavíranou zipem, taktéž pošitá flaušem na vnější straně kapsy. Na rukávech máme velcro panely pro vaše nášivky, respektive pouze na levém rukávu. Konce rukávů jsou zakončené elastickou pruženkou, tak aby dobře přiléhaly a nestráceli jste zbytečně teplo. Stejné zakončení je i na spodním lemu bundy a na kapuci, což si ještě ukážeme. Zip je dvoucestný a na vnitřní straně je podložený légou proti profouknutí. Uvnitř bundy toho příliš nenalezneme, pouze na pravé straně máme vnitřní náprsní kapsu uzavíranou zase zipem. A v tuhle chvíli zde mám transportní pytlík v bundě, na který ještě přijde řeč. Tak. Zvýšený límec přechází do kapuce, která, jak vidíte, poměrně dobře chrání tvář a hlavu. Okraj kapuce je opět z elastické lemovky. Vzadu máme elastickou šňůrku, tak abyste si mohli kapuci přitáhnout pořádně k hlavě. A myslím, že teď jsem ukázal vše podstatné pro to, abych se mohl pokusit napasovat bundu do transportního obalu, který je k ní dodáván. Co bych ještě mohl teda zmínit, tak v podpaží jsou elastické vsádky. Pytlík je jednoduchý, pouze s okrajem uzavíraným pomocí elastické šňůrky a brzdičky.
Tak a bunda se v skutku do pytlíku vejde. Je zde ještě takové to poutko, pakliže byste si chtěli celý balíček někam zavěsit, což asi úplně nehrozí. Každopádně je zde k dispozici. Tolik tedy bunda Wolfhound od firmy Helicontex, verze s kapucí. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.